Co všechno v dnešním díle uvidíte? Musím na střed. Já jsem to viděl, dobře já. To je blbec. Předaďte mě někdo. Já nemůžu ani vystřelit, tyhle. Ale to ukončil, předaďte mě někdo. Jsou to trochu ty. Já jsem... Jak je to převrátěný na boku, mi to nabíjá 5,70. Ale má, a normálně ti to nabíjí kolik? Dva... něco. Hehehe. Ty jsi strašně těžký, těba neprevrátím. No tak jsem mrtvý, jedna. Ukončili jsme Gorové trápení. A zak je tvoje. Teď. Tak čo tady tady k Michal, Zakir a Adam. Če? Hello. A vítáme vás ze Stalingradu a co v dnešní díle, co dneska budeme dělat, tak no to chci říct. Prvá bitka, to je on cvično, tak to si ukážeme jeden taký buk. Potom pojďme už normálné bitky. Jo, tak jo, či já si pouštím sapky, dneska máme, no to je dneska, neděle, 8. ledna, půl šestý odpoledne nebo na večer, tak. Já dáme ti tam jenom hoříš. Stopky běží a... Taky, kde máš ten buk? Já vás trkám tady. To jsem já nebyl. Samuel, to dostal přímo do prdele. Musím zabil vyletěla, zmrdil asi. Prde. Nechte se. Nechte se děti, jo? Klídek. Samuel, watch out! O, dobře jsi skočil. On se převrátil. Samuel, pomoc. Počkej. Taky, nech ho, já ho dostanu. To bude sranda. Tak. Děkuji, guys. Hele, já myslím, že chcete ukázat ten buk, že se ještě nechcete zapít. No, my jdeme ti ukázat ten buk. Tak se ukažte. Uchvatný. Kudy se tam jede, v jakým to je sektoru? Co? Docela těžkým. Tak, kde máš ten? Počkej ještě, počkej. No jasně, jestli chceš dostat do toho baráku. Pojďte, střívaj to. No. No, čau. Vy smrdí. A to se to ještě dostane jinak, kde ti to ukážu. No tak. Počkej, já se na to jedu, nebo? Já se jdem otočit, Samuel. To tenhle tak se mi hodně líbí, jak je obratný. To se nedostaneš, ty jsi široký. No ale, to je se, jak se otáčím. Aha, vidíš tu? Tak je to nepreskočil, ty já? No? Ty bys se to mohl dostat, teoreticky. No a tam se dom a tam dnu musíš vojít nějako. A nebo otočím se. Si... Jo, otočím se. Počkej, já zkusím sem. Počkej, jsem tam. No a musíš tu tak. Tu. A musíš tu skočit. Nesmíš se tam zaseknout. Počkej. Já to zkusím a dáme pozor. Já tady neprojedu, ale. No musíš trošku projedu. Tak a teraz tu dole se rozběhne. No. Pekný. A vím se sadě nedá. Goro staděl, nevím, kde mi vyjdeme. Skadě. Aha, no vlastně, hej. Ajka kam? Pozor, on nás bude chcel zabít. Ale počkej, teoreticky by to šlo? Tudy. Ne, tam jsou neviditelné textury. Tam ale rychlo. Tak. Čuje, to čo je? A zrovna jsem se podíval, jak se převrátil. Je jedna možnost, jak tady to udělat. Pozor. Ne, zabijeme, otvář normálně. Oťahová služba, 27, číslo... A dáme pozor. Ne. Proč ne? Tak jak se máme odsaď dostat? Počkej, někdo má točí aspoň. Domreš. Hej, no. Tak chlapci, počkej. Takhle mě neprostřelíte. Počkej. Takhle nemáte šanci mě prostřelit. Počkej, tady by to možná šlo, ale... Hele, tady to půjde. Pojďte někdo potlačit.
to nejde, tam jsou neviditelné textury. A už jsem jel, tak prd. To už nejde. Jsem ale rychlo. Tak to koupí. Zaky, protože je červený. Já nejsem červený, ty jsi červený. Rychlo. Jsem mrdiv asi. Já nejsem zmrt. Goro je zmrt. Já? Ano, si ho zabil. Jdeme znova. Si ho zabil, vylitěla. Jdeme znova. Se myčky drží a pokope. Počkej, dáme něco jiné. Co dáme? Dej, Himmelsdor, skočíme si u toho hradu. Ne, to je větší sranda. Tohle? Já se chceš ale driftovat po zábradli jak včera. No. To no, jak já jsem se včera skoro zabil. Takže jsi nás nezábradli, OK? No. Tentokrát je to utočený. Goro, máme to aj na videu. No? Hej no. Bajte to na videu. A videa se až příští týden. Ale já včera jsem večer zapol. Ještě. Za kolika jsi včera hrál, přiznej se. Kolko boho. Já jsem odcházel v 11. No, tak ještě tak ty 4 hodiny. A v kolik jsi dneska stával? 7, ne? Jako máš ve zvyku. Jak radši ani neví. Hele. Jsem stával o 7. Vlaječky. Už nejsou. Už nejsou vlaječky. Počkej, já jsem jeden trošku z stranu, ale sekněm tu. No. Taky nechceš předvíst tady drifty? Na středu? No a tady je Zekir. Tak, počkej. Počkej, ještě hodím siluetu, dobré. Předveď drift. Počkej. Koně tu ne? To asi nejde sudat to dva na morco. Ne, škoda. Ale počkej, já vím co udělám. Jsem se říkal na obbě. Já zkusím je tady potom zábradlí, OK? Je to. No ty asi skočíš, ale to asi neskočil. Počkej, pozor. Já se něm zasadí jako květinka. Ale jo, vyjel jsem to. Tak znova. Help, I need help. Ježíš, manu, co se převrátí. To jsou idioti. To si dal. Kdo to kedy dal? No to kedy nedal. Samol ty. Počkej, ty radši to mě neburej, bo já zomrem. Co to bude, jak si tanky já, hobo Goro? Asi já. Až to nedáš. Ty on to dal. Tak teďka jako tam tut. Aha. Normálně. Že bych vystřelil? To je zbomrtvý, kámo. Ne. Je já tam. Tam někde. Skáče. Počkej, aha, tu za to třeba skočit. Chalce nezabiješ. Ne. No. Ne. To tvý neznáme. Aha, já to přejedu, počkej. Já chci... Co chceš taky udělat? Skočit. Ne na mě, ty vole. Ne? Tak nejskok, počkej. Samuel, hadaj čo se mi stalo. On se zase převrátil. No. To je děs. Kde si tu si jde zase, jak včera. Taky jsi tady včera převrátil. No. Jsem ho tlačil. Tak, mám ukončit trápení. Ne, nemusíš. Ne, nemusíš. Já to tlačím, možno ho provadit tento na korbu. A ubíráš mu. Už ne. Ale ubral jsi mu. Počkej. Počkej, teďka já zepředu. No, dobré. Thank you, my friend. A počkej, já si chci vyjet tam ty schody, pozor. Pojďte mě sledovat. Jo. Nej, tam skáčou, to jsou blb. Musím na střed. Já jsem to vyjel, dobře já. To je blbec. Předáte mě někdo. Já nemůžu ani vystřelit, ty vole. Ale to ukončil, předáte mě někdo. Jsem to trafnutý. Já jsem... Jak jsem převrátěný na boku, mi to nabíjá 5,70. A normálně ti to nabíjí kolik? 2... něco. Hehehe. Ty jsi strašně těžký, těba neprevrátím. No tak jsem mrtvý. 1...
ukončili jsme Gorové trápenie. A za jaké tvoje? Ale vědě, já jsem skoro dlhšie prežil jak ty. Až o sekundu. Dáme ještě raz a budeme už normálně být. Dáme ještě jedno. Ještě jednu a... A čo dám? Goro, ale vezmi si rychlejší tank, abo dáčo. Rychlejší nemám. Aj. No to poďme takto. Jo, a skočíme si tam v tom menší skoku, jo? Sorry, ten, vím. Ten jak skáčeš na tu další ulici, nemyslím ten velký, ale ten menší. Hej. Tu kde jsem já, hejže? Hej, ostaňte tam a iba na to, ano. A proč nemám zůstat? Hej. Ok, ale musím se trošku níž. A pak se skočíme my dva s Adamem. Aby si to viděli. Přesně tak. Já to chci mít natočený. Víš, co tě tady to taky připomíná? No. Video od těch dvou, od těch tří, jak testovali tu 8.3. No. A ještě ty PS2, jaká mali. Kámo, to byl dobrý tank. Co vystřílíš do pásu? No tě chcel dotrachnout. Mám ti vystřelit do motoru? No, tak zkus. Jo, tak. Motor, jo? Kámo, mě neutočíš. Ale počkej, jaký dvě jede. Ta idiot. Ha, už bude si sám. Vyzkouší zramovat a ubere si sám. Ale počkej, Adame, zkusíme to trknout ve vzduchu, jo? Ano. Tak pojede. A ještě ho nevidím. Ne. Jaký ty už nás vidíš? Ne. Ani nechcem. Detraknem ho, jo? Pal? Ty já jsem to, je to nevyšlo. On se detrakl sám. A ještě si ubral, tak. Jdeme se skočit my dva, jo? Ano. Tak jít pojď. On mi chce vypnout motor. To je hnusa. Motor mě vypne. Dovidenia. Aha, Zekir, nedal si to. Prehral si. Grav vypni motor. No tak mu vypni motor. Jo, cinka. Snad nic nebude. Nic nebude. Cink. Tady je smrt. Taky já to chci skočit jednou aspoň. Jo. Běž nás sledovat. Jo, veď. Sleduji. Tě vidím. Tak. Idem. A budeš ty první. Ne, ty jeď první. A já skočím dobre. Potom. Já pojedu určitě za tebou, jo? OK. Jedeš pravou, jo? Pravou dírou. Hej. No tak jako 40 tady jedu, no. Letí. Tak jsi ubral a já skočím na něj. Mě střelím do mě. Ano. Samo ty si debil. No tak mě se trošku nepovedlo, tak... To je zmrt. Rozabí ho. Jasně. Ne. Ty vole, mu zůstane 11 zátek. Já mám průměr 100 a zůstane mu 11, to snad. To je zmrtvý. No počkej, nevíš, kámo. Je to nevyšlo do prdele. Ideš rychlo, low, goro. Okay. No zase zase někam sem, ty vole. Tak, pop. On ti vyjde z opačnej strany odhadu. Nevyjde. Ha, velmi vtipne, Samuel. Nevím. On si myslí, jak je vtipný, ale není. Já jsem rychlý. Za tebou, Goro! Já jdem preč. Už tam nie je. To je zmrtvo zdrhá uličkou. Ne. On má nahnáno v gáťach. No, ale já vím, co udělám. Já vím, co udělám. Máš krkátko v nohavicách. Zekir, pojď na kopec. Jo. Ti něco ukážu jenom. A nebudu střílet. Nebudu střílet. Okej. Okay. Vystřelej munici, Goro. Potom ti uverí. Hej, no. Já nejsem Zekir, nejsem šmejt. Jako já mám elevaci? Tu já mám docela slušnou elevaci a depresi. Mhm. Tu mám docela slušnou depresi a elevaci, se schválně potom podám, kolik to je. No ale Štuk je slabý tank. Ze zadu si vás pěkně dinkám. Ze zadu. Já mám trojkový tank. No co? Já mám trojkový tank a dvojkové dělo. Hej, no nemáme to dvojkové dělo, stopujem by som ti dal. No co? Tak za kým seš na tou kopci? Kde jsi Zekir? Tady už jede. Si myslíš, že o tobě nevím?
Zekir. Haló. On má zase asi mute. Nespadl mu TeamSpeak? Ne, už jde. Taky si myslíš, jako, že o tobě nevím, že tam seš? Nevěděl jsi o něm. Já už o něm vím. A vidím ho. Ty jsi zde. Co? Kde? Ty mrtka. Krásně prostřel. No jo, poklop, klasika. Ale já jsem měru... Co jsem nechcel? No a co chceš ukázat? Postav se k tomu kraji, já tě zkusím jenom postrčit, jo, schválně si tě roztlačím. Jak jako tak? No, a stůj. A musíš pomalý. No. A tlač. No tak jasně, že mě potlačíš. Ty vole. Ale to zkusíme obráceně, jo? No, já tě vaně potlačím. Mohl bys to zkusit. Pravdě se nezabij, prosím tě, jo? 4 hápka. Mohl čo nejrychlejší. Hej, ale tlačíš je to pomalu. To je zmrt. Gor, rychlo dolo. Ten zmrt tam on nejel. Já čekal, že ho stačím sebou, ale jo, spadl. Krásný kotr, malé cekir. Krásný kotr, hey, něco zdal. A já ne, já jsem spadl jenom do prostředka. Tak jdeme normálně. Můžeme. A chceš točit, cekir? Hen. Jaša pozvánka do klanu. Ni. Cekir. No. A chceš točit? Ne, já to mám ještě... Jdeme šestky? Můžem šestky. Tyhle bitvy. Tak to ukončíme? No. Tak jo, nějak mi to teda pro něček ukončíme, děkuji vám za schynutí, doufám, že se vám video líbilo, já to pravděpodobně asi vystřihnu. A asi někdy... Ahoj. Čau tě.